Výborně, ručičku schováme, nadechneme se. Už máme schovanou ruku. Ještě jednou se nadechneme. V každé naší hodině stojíme v rovině. Soupneme si do páku, ať je oddíl v pořádku. Zastrčíme malá bříška, vypneme se jako knížka, hlavu pěkně narovnáme, pozdrav. Nazdar! Tak, a protože máme dneska závody, tak to bude 3x hurá. Hurá! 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 Máme rádi zvířata, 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 protože jsou hlupatá a mají hrbou se. Tak, zastavíme se, položíme nožičky a teď si zkontrolujeme, jestli máme tlapky v pořádku. Jdeme na to. V zoologické zahradě, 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 nehlejte ho v obradě, ukousí nám prst. Chybuje ten globus ke stu, když svou ruku podá. Nic nebyl. On měl gola. Žádný gol nebyl. Žádný gol. A jsou asi 4 nebo kolik. Zajíček jsme já. Mama! Se dísa, dívá dísa. To zajíčku, co je ti, že nemůže skákatí. Dětka z klasavy a 2010 byly jenom dvě dívky. Krásně se ti dařilo.